Ahoj, vítejte u 14. videa ze hry Polda 3. Minule jsme tady usmířili bratry, kteří neslyší, nevidí a nemluví, každý teda má něco, a asi budou mít starou novou skupinu, nebo prostě budou znovu hrát ve skupině, která se jmenuje, jakže se jmenuje, Los Cretinos. Nebo tak nějak, nevím. Každopádně získal jsem nahrávku Trios Cretinos. Ano, ano, Trios. A ne Los Cretinos, ale Trios Cretinos. Tak pozor, to je velká změna. A tady tu kazetu, tu demo kazetu, já bych si pustil. Mohu? Tak, teď se docela děsím, bojím se. Krásná hudba v podání Trios Cretinos. To ale stačí, zas tak dobrý to není. To už byla ta hudba, jo? Hm, pěkný, pěkný, fakt, fakt pěkný. Dobře. Pustím si to znovu. Krásná hudba v podání Trios Cretinos. To ale stačí, zas tak dobrý to není. Dobře, dobře, takže to by bylo vše. Krásná maketa brnění rytíře 16. století. To jsme slyšeli. Půjdem pryč, půjdem asi do baru. A už hrajou! To je úžasný. To je fakt úžasný tohle. Tak, buben. Krásný velký buben. Jasně, to je super. Ale já bych potřeboval, no nic, tak půjdem ven, ti už tady pěkně hrajou, tady můžu dovnitř, jo, tady jsem byl, jasně, chápu. Tady ještě jsou nějaké věci, co ten Ahoj, bobr? Ahoj bobře, máš zdravý zuby? Cože? Ty se snad pomátne? Ty fakt ne. Mluvíš? Mluvím, no a? Hele, co to bylo s těma zubama? No já jenom, chtěl jsem zapřít rozhovor, jmenuji se Pankrác. Zdravím tě, hombre, já jsem Jose, co pohledáváš v týhle díře? Já jsem soukromý detektiv. A bavím Fakt? Se s bobrem. A po čem pátráš? No, tak různě. To je škoda, že nejsi hudební agent. A proč jako? Ale miluju jednu skupinu, ale bohužel už patří minulosti. Pohádali se a skončili blbečci. Tak jsem si říkal, že kdybys byl hudební agent, mohl bys je dát zase dohromady. A to já už jsem je dal já dohromady. Já je úplně žral. Byla to naprosto nejlepší kapela. A já, kamaráde, tomu musím rozumět. Já totiž dělal bedňáka na mexickým turné Black Sabbath. A jak se jmenujou ty tvoji drnkálisti? Drnkálisti? Trios Cretinos se jmenujou. No, jednou jsem dokonce, když se teda protrh buben, i plácal při koncertě vocasem do rytmu. Jasně. Tak to je něco. Hele, a nešel by si se mnou na panáka? Hombre, já se vocať nehnu. Jedině Trios Cretinos, ty by mě dokázali zvednout. No tak ty už jsem samozřejmě jako sednotil, že jo? Jose, mám pro tebe dobrou zprávu. Bude koncert Trios Cretinos. Ha. Nevěřím ti, hombre, děláš si ze starýho bobra srandu. Cretinos jsou dávno v kopru. Ty už ani neumějí vzít nástroje do ruky. Není od tebe hezký šedit starýho Joseho. Ale nekecám, hombre, klidně prosím ti tě. To dokážu, jen řekni jak. Musel bych je slyšet, ale říkám ti, s Cretinos je konec. Ty už nezahrajou ani u kolébavku. Ale jsi nějaký chytrej, prosím tě. Chtěl jsem se zeptat. Neviděl jsi tady jednoho Arabáka? Jmenuje se Ibrahim Al-Chobot. No jistě, že si ho pamatuju. Hopkal tady po břehu a poslouchal německý techno. Tak se mu řekl, ať si to nechá na hrob Ericha Honeckera. A nabít mu decibel Iverload. Neřád. Iverload. Teď mi to nějak uniká. Poslal mě někam, zmetek. Furt vyhrával ty německý zpívánky, ale sklaplo mu. Jak to? Jednou se tady v té vodě koupal, tak jsem mu řekl, že jsem infikovaný a od té doby nepřišel. Co je s ním? Potřebuju si s ním vyřešit jeden starý účet.
Nešetři ho, kámo, a přidej mojich pár za mě. Jasně, kámo, jasně, hombre, tak. Povolení. Nevíš, Jose, kde by se dalo sehnat povolení k návštěvě fabriky? Tak to nevím. Proč ho potřebuješ? Ale chci se tam trochu porozhlídnout a v cestě mi stojí zapruzenej vrátnej. Oh. Tak ho zkus proplesknout ocasem. To zabere vždycky. Tak dík za radu. Tak díky, no. To je jako ironie, že já si tady nejvíc pokecám jako s Bobrem. To je fakt zajímavý. Každopádně, kleště. Jasně, vytrhnem hřebíky a dostanem se dovnitř. Tak, vytrhnout prkna, pojď. Ha, no jo, tak jdem dovnitř. Zbytek megafonu. Tady si vezmem kousek megafonu. No, můžu si to vzít? Jo, jasně. Jasně, uděláme si nový megafon. Zprovoznil jsem místní rozhlas. jo. Tak a teďka ideálně tu nahrávku bych mohl nějak použít, co? Jako teoreticky. Teoreticky, kdybych dokázal nějak sebrat to rádio. Jako tohle je pěkný. Sakra, ta páska se tam nějak zasekla. Nejde vyndat. Kašlu na to, nechám jít tam. Pozor. Kruci. Sakra, co teď? Teď jako úplně nevím, co mám dělat. Tak co, Bobře? Jo, dobře. Pozvat Bobra znovu na tak koncert. Tak co, Jose? Už mi věříš, že Trios Cretinos budou mít koncert? Věřím, hombre, slyšel jsem je a cítím se jako mladý Bobr. Kde to bude? Zapazíme jako kdysi. Přijď večer do baru. Bude to super akce. Dlouho na ní budeš vzpomínat. To ti garantuju. Jo, to okay, ti garantuju. Uvidíme se tam, hombre. Okej, hombre. Garantuju ti, že na to budeš vzpomínat, protože mám nachystanou klec. Tak. No jo. Umístit klec. Hlavně nenápadně. Jo. A spadla klec, milý mutante. Tak to rychle oznámíme Vráťovi. Jasně. Prosím, Vratislav Samolej. Ahoj, Vratislave. Tady Pankrác, mám Bobra. Ať něco řekne. Hej, hombre, Pankrác je pěkný podrazák. A ty jsi kdo? Jsem Vratislav Samolej, redaktor měsíčníku Šumná Šumava. Máš pěkný Šumava. Kamarády, Vráťo. Nejradši bych tě proples ocasem. Ty, pane Jose, berte to jako takový výlet. Výlet? To je vlastně pravda. Tak jo, už budu hodnej. Výborně. Ale až tam budu, tak jdem na Metaliku, hombre. Jasně, hombre. Amigo, budem třeba třikrát. Díky, Pankráci. Já se chci totiž stát šéfem celý Green War a tohle by mi mohlo řádsky bodnout. Jasně. Užij si to, hlavně se nezapomeň podívat na zoubek té fabrice. Tak. Teďka jako co? Teďka... Jako ideálně... Vrátnýho zbavili, cesta je volná. Ať žije Green War! Všude samý roury, nádrže a kádě. Jdu na obhlídku. Výborně, takže Vráťa mi to zařídil, tak konzole. Za prvé, při manipulaci s trihydroaminopentanolem musí být zachována přísná bezpečnostní opatření. Bez problémů. Sakra, to je svinstvo. Že by si na něm člověk zničil i jazyk. Za druhé,
Z tohoto důvodu mohou s touto sloučeninou manipulovat jen zvlášť prověřené osoby, které znají bezpečnostní kód nebo inteligentní jedinci, kteří složí logo vlastní firmy. No. Aha, takže když složím tu rozloženou věc do správného tvaru, mohl bych proniknout do systému. Za třetí, výborně, pokud tak by se sloučeninou bylo zacházeno neopatrně, stává se krajně nestabilní a hrozí nebezpečí výbuchu. Co, v pohodě. To zní slibně. To... I vesmír začal výbuchem, takže se není snad čeho bát. Jo. Za čtvrté, pokud by došlo k výbuchu, je nutné vyklidit především horní plošinu. Aha. Za páté, náklady na pohřeb nese zaměstnanec. Super. Já vám dám pohřeb, vy vydři duchové. Tak jdem na to skládání. Tak jdem na to. Jasně, tady klasická skládačka. Poskládat logo firmy, takže musíme si to nějak jako tady rozumně jako... Počkej, ale jo, to musím vždycky kliknout na to, chápu. Chápu, takže takto. Tak, tohle bude asi roh. Další, co by tady mohlo být, tak tohle, jo. Tak, teďka tam potřebuji nějak dostat tady toto. Ale jak to udělám? Tak, jasně. Tak, takovýhle skládačky, to mě vždycky bavilo. Ha, tak, teďka tady přijde, tady tohle. Což tam dostanu jak? Jo, pozor, tady to navazuje, ale já se dívám, on jeden obdelníček bude volnej a on to bude asi právě ten pravej roh. Takže já asi musím začít od zhora, aby mi potom zbyl jakoby ten roh, protože teďka by se mi tam s tím blbě manipulovalo, takže já to nějak poskládám, to je v pohodě. Tak, hele, už to skoro je. No, a je to. Konečně mám logo v kupě. Vítá tak. Vás servisní systém továrny. Sekce ovládání tlaku a teploty, trihydroaminopentanolu. Trihydroaminopentanolu, výborně. Přejete si upravit tlak a teplotu? Ano. Jo. Zvýšit nebo snížit? No, třeba zvýšit. Provedeno. Fakt si myslíš, že to... ještě upravit tlak a teplotu? Ano. Ježišmarja. Zvýšit nebo snížit? Ještě zvýšit. Tak to provedeno. Nedopadne dobře, to nedopadne dobře. Přejete si dobře. Ještě upravit tlak a teplotu? Ano. Ne. Zvýšit nebo snížit? Ještě zvýšit. Upozorňuji, že tlak a teplota jsou na kritické hodnotě. No a zvyšuji a neřečni. Provedeno. Super. Ta sloučenina je fakticky dost silná kyselina. Jo, tak to bylo vážně chytrý, to bylo fakt jako chytrý, no. Skvrna od té kyseliny. Měl bych dávat pozor, abych do toho nešla. No, to si myslím, že je chytrý, no. Už to není hermeticky uzavřená místnost. Jo, super. Tak, můžu já tady ještě něco dělat? Ahoj, hele, golfová hůl. Zajímalo by mě, co tady ta hůl dělá. Ale co, beru ji taky. Tak jo, co tady je dál? Šuplík. Šuplík, pod pohledu zamčený. Vevnitř bude určitě něco zajímavého. Chtělo by to nějak se dostat dovnitř. No, asi si to odemknout, co? Je tady ještě něco? Možná tou kyselinou se dostat dovnitř? Co? Tak počkej, jdem sem. A teďka... Naberem jako kyselinu na golfovou hůl, nebo co? Chytrý. Tak to by stačilo. Ještě chvíli a sežere i mě. Jo. Já teďka můžu jít sem, někam. Kde to bylo? Jo, a teďka možná tady pomocí tady té hole si odemknout šuplík, co? Nenápadně. No jo. Tak to je to, pro co jsem vlastně jel. A můžu zpátky do New Yorku. Počkej, a co to mám teda? Co to mám?
co jsem to jako získal. Tak co jsi zjistil, Pangráci? Je to čím dál zamotanější. Chobot něco dělal ve fabrice, kterou jsem našel v Laku Karača. Mám seznam chemikálií, který si tam objednal, aby je někam odvezl. Aha. Ukáž. To je moc zajímavé, dej mi to. Ten seznam musí prověřit naši experti. Zatím tu na mě počkej. Ha, s radostí, o hodinu později. Vypadá to, Pankráci, že jdeš po správné stopě. Tak především, Chobot pracuje pro švýcarskou firmu Binargas. Aha. A co, každej někde pracuje? Binargas je krycí firma pro iráckou rozvědku. Pan Chobot bude pěkný ptáček. Škoda, že jsme to nevěděli dřív. Tak dál. Nakupoval tam pěkná svinstva, hlavně čpavek. Nedávno jsem čet, Mucová, že irácký zemědělství je na tom bídně. Třeba má farmu a hodně hnojí. Jo, určitě. Jenže čpavek je také důležitý jako náplň do raket Scud. To by mě zajímalo, kdo rozsoudí, který z nás má pravdu. Já mám pravdu. Za prvé jsem tvá nadřízená a za druhé zde je adresa, kam to svinstvo měl Chobot doručit. Raketová základna, Boží pěst, Irák. Tak se mi zdá, že tu hokejku už asi nenajdu. To nevím. V každém případě se společně máme vydat na Blízký východ. Společně, jo. U hranic Iráku v Saudské Arábii stojí hotel. V něm bydlí inspektoři OSN, kteří kontrolují irácký zbrojní program. Zmocníme se jejich dokladů a pronikneme do Iráku. Jasně. Teda Mucová, vám to myslí. Hodně štěstí. Tobě taky. Pokud ti to ještě nedošlo, jedeš se mnou. Ti inspektoři jsou dva, manželský pár. Takže tvoje účast je nezbytná. Jo. Takže svatební cesta. To bysme si mohli začít tykat, co říkáte, Mucová? Já ti už tykám dávno, pokud jsi z toho nevšiml. No jo, máte pravdu. A já vám teda můžu taky tykat. Ale klidně, když ti to udělá radost. No to si píš. Tak kdy vyrážíme? I hned. Jen si zbalím pár maličkostí. Bezvá, takže pozítří naschle. Tak jdem s agentkou Mucovou. Výborně. Myslím, že tohle bychom si mohli nechat na příště, takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte palec nahoru, nebo video sdílejte, a nebo komentujte. No a já se budu těšit zase příště, mějte se pěkně, užívejte života a zase někdy. Ahoj!